Když Jarek skončil s hraním, tak jsme si mysleli, že nám zase zbydou ty svatby a ty pohřby. No ale potom přišel Jess a říká, hele kluci, ta moje nabídka pořád platí. No tak jsme s ním začali zkoušet. One, two, three. They all became fantastic musicians. But I detected that there was no sense of community within the band. Before a band starts recording, they should have a collective experience. Skončení turné s Jarkem jsme hlavně chtěli mít zase svůj klid. My jsme trošku unikli tomu kolotoči těch divných věcí, no, co se kolem nás děli. No ale pak přišel Coleman, že jo, Coleman. To byla Petrova jízda. To byl opravdu úlet. Hey, I've got something to show you. Madonna. Black Madonna. Ukazuje ti černou Madonu. Isis. Like the first chapter of the Bible. Genesis, the genes of Isis. You understand? The genes of Isis. Genesis chapter 6, verse 8. And when the sons of God came in unto the daughters of men, great men were born, men of renown.